Výměna pozic, Klepiš, přenechává Sobotkovi Jordán, zpátky na Sobotku, Sobotka už bude pálit, Masalský směl zakrytý výhled a bude se znovu vylučovat a další faul na Jakuba Klepiše, tentokrát ho sekl Kristars Sotněks a český tým bude hrát 20 sekund přesilovku 5-3. Dobrá kombinace při přesilovkách a tohle to byla strašně nebezpečná střela. Sotněk si navíc tečoval a potom tam přišlo seknutí mezi nohy. Já si myslím, že Jakub Klepiš tentokrát dostal na velice citlivé místo. Tady to vidíte. Tak tomu se říká zranění ve střední části těla. A navíc je to vyloučení na 5 a dokonce utkání. Sotněk po právu dostává trest do konce utkání za tohleto hodně nesportovní záležitost.